pánové, já nevím jak vám, ale mě ten čas strašně utíká. Asi nebudu dlouho hovořit o tom, že 20 let už je teda čas dospělosti a chtěl bych se jenom maličko pozastavit nad tím, jak všechno tohle začalo. Takže kdo by to řekl, že když jsem já osobně získal oprávnění odpovědného geodeta pro ověřování výsledku zeměměřické činnosti, tak jedna z prvních akcí, kde jsem byl jmenován odpovědným geodetem, tak bylo založení téhleté stavby, kde jsem řádově od roku 95 seděl v 7. patře. V životě by mě to nenapadlo, že něco takového může nastat. Stěhovali jsme se z pedagogické fakulty, kde docent Píšek založil odborné studium, jediné odborné studium matematické kartografie a řádově po 4 letech, poté co teda zemřel, tak došlo díky tehdejšímu panu profesorovi Míkovi, děkanovi fakulty aplikovaných věd, jak on tomu říká, přesunul Němců na FAFku a těch studentů nebylo zase nějak moc. V tom prvním ročníku, který končil na fakultě aplikovaných věd, stále ještě v tom magisterském studiu kartografie, byly 3 děvčata matematické kartografky. Tak to končil ještě další ročník a od začátku bylo zřejmé, že matematická kartografie jako odborné studium je příliš úzce zaměřené. A tehdy byl obrovský boom po zeměměřických činnostech. Bylo to období restitučních nároků, věci se dávaly do pohybu z hlediska evidování vlastnictví, nikoli jenom užívacích vztahů. Takže tohle byl důvod, proč univerzita byla přesvědčena o tom, že mít odborné studium zeměměřictví, geodézie a kartografie je naprosto zásadní záležitost. Bohužel po konzultacích především s ČRUT Praha se ukázalo, že je naprosto nereálné z politických důvodů akreditovat nebo dosáhnout akreditace tohoto širšího vědního oboru. A tak se hledalo, jak tohleto odborné 5leté magisterské studium s titulem inženýr nazvat. V té době už ve světě naprosto jednoznačně díky teda rozvoji výpočetní techniky, měřící techniky, se velice rychle rozvíjel mezioborový program nebo obor s názvem geomatika a ty definice, co to geomatika je, byly vtěleny i do základních norem a standardů. My jsme od začátku teda tu geomatiku pojímali jako širší integrovaný vědní obor, převážně zaměřený na sběr základních geoprostorových dat různými způsoby měření, jejich zpracováním, správou a distribucí. Jsme na té FAFce, to znamená, vidíte, že už jsme se dostali i na nějaký rozcestník těch vědních oborů, s tím, že takovým mementem, aby ostatní nezabloudili, to je takové to, co můžeme nabídnout neznalým lidem, kteří neví, co nebo nechtějí si přečíst tu odbornou definici geomatiky. Sídlili jsme, říkám, v tom posledním patře, takže jsme využívali střechy pro různé naše akce. Tam jste mohli zahlídnout tohle je vlastně už vybudovaná
referenční stanice Plzeň, systém CEPOS. A podařilo se nám teda ve velice krátké době akreditovat studijní program geomatika. Nejprve to byl dlouhý pětiletý studijní program, protože jsem vždycky byl přesvědčen o tom, že střední školství zeměměřického směru nám produkuje velice kvalitní střední odborné kádry, kdežto cílem studia na vysoké škole by mělo být získání, řekněme, toho nejvyššího stupně vzdělání. A tak jako lékaři mají svoje atestace, tak u nás tímhletím je vlastně získání odborné způsobilosti k ověřování výsledků zeměměřických činností podle vyhlášky 31 nebo 311 v tom novém podmínku. Po přijetí Boloňské deklarace jsme museli to naše pětileté studium rozdělit na bakalářský stupeň, magisterský stupeň, a v tom magisterském stupni jsme si díky velkému počtu studentů mohli dokonce dovolit i specializace, a od roku 2005 potom jsme získali spolu s Výzkumným ústavem geodetickým, topografickým a kartografickým i akreditaci doktorského studijního programu. Spolu s programem stavebního inženýrství garantujeme obor územní plánování, a to územní plánování já pořád chápu tak, že to je jakási aplikace geomatiky a především věcí, které se týkají užitých lesů. Ten život ubíhal dál, to znamená, jsme postupně samozřejmě se začali zabývat nejen výukou, ale potřebovali jsme pracovat i na odborných záležitostech, to znamená, začalo se nám poměrně dobře dařit i v té oblasti projektů, o kterých se potom zmíním později. Pro tu výuku zase díky velice dobré podpoře Fakulty aplikovaných věd jsme byli schopni vybudovat středisko nebo využívat výukové středisko na zámečku v Nečtinech. Tam jsme vybudovali základnu, ty začátky byly velice takové, řekněme, těžké z hlediska manuálních činností a prací. Podařilo se nám získat velice dobře přístrojové vybavení, takže myslím, že studenti po této stránce netrpěli po dobu svého odborného studia. Byli jsme od roku 2001 asi první, kdo začali zveřejňovat odborné kvalifikační práce, nejprve v plném textu, včetně příloh, později i z posudky. A tohle to si myslím, že je docela takový zajímavý zdroj i pro odbornou praxi, a ta odborná praxe tohle velice ráda využívá. Co se týká těch projektů, tak já nebudu dlouze o těch projektech jednotlivých tady mluvit, ale to rozdělení a zaměření těch projektů je velice pestré, od speciálních gisovských aplikací přes věci týkající se využití státních mapových děl, starých map, tvorbě mapových portálů a podobně. Dařilo se nám získávat i významné evropské projekty, některé dokonce koordinovat. Tady už zazněla ta záležitost spolupráce pro tvorbu nového výškopisu, věci týkající se tvorby základních geografických dat v té oblasti základních geodat, jako jsou například katastrální mapy. V loňském roce jsme se přestěhovali na nové působiště, to znamená, už nás najdete v té původní budově, kterou jsem teda na té základové desce vytyčoval, ale jsme přesunuli trošku do kulí.
příjezd se nám také trošku změnil a proto jsme se rozhodli vybudovat i nové stránky oddělení, aby lidé nezapomněli. Nerad bych, aby kdokoliv z vás k nám zamíří a přijde přes oficiální vrátnici a vrátní řekne, že tam žádná geomatika není, tak se nechte odradit, hned za vrátnicí stojí ten rozcestník, takže neinformovaný brát, neinformovanému brát nebo nebrat. Co nás čeká? Určitě bychom neměli usnout na vavřínech. Určitě máme obrovský problém v tom vysvětlit studentům, že těžko na cvičišti, lehko na bojišti. Takže věci týkající se například činností při těch měřických prací někdy se protáhnou i do pozdních nočních hodin. Já skutečně neumím studentům slíbit, že studium geomatiky je permanentní mejdan, jako to někdo slibuje. Ale já si myslím, že i té legrace se nechá při té poctivé práci zažít docela dost. A proto to heslo přece se točí, si myslím, že bychom si měli nechávat jako optimistické zvolání. To znamená, držme si palce a já jsem nesmírně poctěn a nesmírně rád, že můžu dneska tady mezi námi přivítat pana profesora Míku, který vlastně stál u zrodu geomatiky na Fakultě aplikovaných věd. A protože se domnívám, že 20letí už může cosi hodnotit, tak já teda si dovolím ve spolupráci se svými kolegy z oddělení ocenit ten jeho základní přínos v tom, že bez jeho angažmá, bez jeho odvážných rozhodnutí, které možná někdy byly i na hraně zákonitosti, ale on si to vždycky uměl vysvětlit a těm rebelům a hlasům, které tvrdili, co to je vlastně ta geomatika, že to je teda nějaká odnož matematiky, tak dovedl vysvětlit, že je to trošku maličko něco jiného. Já bych poprosil pana profesora, jestli by nás mohl tady navštívit na pódium.